Děkuji, dámy a pánové, vážení přátelé, dobrý večer také ode mě. Vítejte na tomto místě, jak všichni jistě víte z té přednášky, máme dnes společně přemýšlet nad otázkou starou jako lidstvo samo, kdo je člověk, a nejenom zcela obecně, ale také v těsné soustažnosti s touto knihou, která se jmenuje rovněž Kdo je člověk, a jejíž hlavní duchovní matkou je moje milá kolegyně, profesorka Ivana Noble, která na úvod poví několik slov o té knize, o jejím obsahu a o tématu dnešního večera. Profesorka Ivana Noble působí na Evangelické teologické fakultě a je taky farářkou Církve československé husitské a moc se těšíme na její slova. A než jí předám mikrofon, tak kratičce představím další dva řečníky dnešního večera, i když to vlastně není potřeba. Tak po Ivanině pravé ruce sedí prezident České křesťanské akademie, který vás před chvilkou přivítal, monsignor Tomáš Halík, za jehož četná obdarování jsme všichni moc vděční a těšíme se na jeho slova. A ještě po pravici profesora Halíka sedí doktor Ladislav Herián, římskokatolický kněz, salesián a, jak jsem se dočetl na Wikipedii, zpěvák a filozof, často zvaný do vysílání TV Noe. Tak jsme velmi rádi, že otec Ladislav přijal pozvání mezi nás a taky poví něco k tématu dnešního večera. Ale abychom jaksi neskracovali drahocenný čas, já už předám slovo první z přednášejících, a tou je profesorka Ivana Noble. Moc děkuju a moc děkuju za tu příležitost, že jsme se tady mohli společně sejít tváří v tvář, dokonce bez roušek, takže ty tváře můžeme vidět v celé jejich kráse. To téma tváře souvisí i s člověkem, ale k tomu se dostanu za chvíli. A já bych chtěla říct na úvod vlastně takových pár myšlenek, které stály vůbec za naším teologicko-antropologickým projektem. A pak jsem ráda, že tady mám řadu spoluautorů z naší knihy, takže potom bych řekla vlastně něco o tom projektu knihy a o tom, jak jako my bychom chtěli zkoumat společně s dalšími tu cestu dál. Když si vezmeme některé významné teology 20. a 21. století, tak řada z nich, například Kalistos Ver, říkali, že 20. století v teologii tak mělo velké a silné téma ekleziologii. Jakým způsobem být trochu jinak jako církev, tak aby církev promlouvala do moderní doby. A pak se zdálo, že vlastně tohle téma se do značné míry spolu s minulým stoletím vyčerpalo. Ne, že by tady nezůstaly nevyřešené otázky, ty tady samozřejmě jsou, ale jakoby to centrální nastavení přejímalo další téma k mnohem, mohlo bychom říci, pojaté v širší perspektivě, a to je teologická antropologie. Kdo je člověk? Teologická antropologie vlastně nikdy v dějinách nebyla samostatným teologickým traktátem, i když se k ní samozřejmě teologie vyjadřovala. Vyjadřovala se k ní přes christologii, když se třeba řešilo na prvních koncilech, kdo je Kristus a co to znamená být pravým člověkem a pravým Bohem naráz. Vyjadřovala se k ní mariologie, ekleziologie, a takhle bych mohla pokračovat, ale vlastně jako samostatné téma se nám začíná objevovat v moderní době, a to často dost problematickým způsobem. Řada z vás jste se určitě setkali jak s praxí, tak s některými teologickými koncepty, které vycházely z toho, že my se můžeme zalíbit Bohu vlastně, když přestaneme být lidmi, což je naprosto absurdní myšlenka. Ale určitě znáte ta rčení, že to, co je lidské, je to špatné, že se lidství stotožňuje s hříšností, ať katolickým, protestantským nebo pravoslavným způsobem.
To byla vlastně taková jedna mez, kterou jsme chtěli překročit. A pak tady byly různé zajímavé střípky, když si vezmeme třeba existencialismus, jak sekulární, tak křesťanský, tak ten soustředí pozornost na bezprostřednost lidského prožívání. Na to, jakým způsobem my můžeme pracovat s intenzitou našich zážitků, pozitivních i negativních. Ať je to nevolnost, nebo ať je to zkušenost krásy, zkušenost dobra, zkušenost přesahu, tak jak s tím můžeme pracovat. Pak se k tomu samozřejmě na té filozofické straně přidala fenomenologie a Heidegger se svými inspiracemi, které do určité míry byly teologicky zpracovány, ale ne systematicky a systémově v teologické antropologii. Co to znamená, že jsme vrženi do světa, který tady je před námi? Najdeme paralelní, mnohem starší představy, které budou spojené třeba s pojetím dobra a hříšnosti člověka a které nám nabídnou lepší varianty než některé starší křesťanské učení, třeba Augustin. Člověk je vržen do světa, který je zároveň dobrý i zlý. To přeci známe z naší vlastní zkušenosti. A ten svět zároveň spolu utváříme, podílíme se na tom, jak ten svět bude vypadat po nás. Dáváme na něj svoji pečeť. Tak to je jedna taková inspirační orientace. Druhá, která vlastně z toho vzejde, je, že je třeba brát všechno, co se nám jeví v potaz. Nevybírat si, že bychom si vybrali třeba jenom ta zbožnější jevení se a to ostatní, co se ve světě vyjevuje, že bychom mohli ignorovat, třeba ekologickou krizi, migraci, že bychom mohli ignorovat, nebo v téhle době, že bychom mohli ignorovat celou problematiku covidu, do které jsme vrženi, ať chceme nebo nechceme. To je absurdní, to nejde. Když půjdu dál přes fenomenologii, dostanu se přes Heideggera, tak se vlastně dostanu k hermeneutice a k strukturám našeho porozumění. A jedna z těch inspirací za celým naším projektem bylo vlastně ohledat jiné filozofické zázemí a jiné zázemí v sociálních vědách, které by mělo vytvořit podhoubí pro současnou antropologii. Nemám nic ani proti Aristotelovi, ani proti Tomášovi. Totéž nemohu říct o neotomismu samozřejmě. Ale žijeme v trochu jiné době a potřebujeme trochu jiné nastavení. Můžeme se vztahovat i k těm delším kořenům, ale musíme to dělat kompetentně a současně. Takže my jsme vlastně začínali u toho, jak dneska mluvit o člověku. Jak mluvit o člověku, abychom překročili svá malá intelektuální společenství nebo duchovní společenství a mohli se zapojit do širší diskuze v jiných antropologických odvětvích, jako je třeba sociální antropologie, nebo kulturní antropologie, nebo filozofická antropologie, abychom našli nějaké společné jmenovatele a společné nástroje. A zároveň, abychom se s našimi vlastními teologickými nástroji, které budou brát v potaz spirituální dimenzi člověka, tak abychom tam přinesli to vlastní, co máme ve své tradici. A to jsme si říkali, že bychom mohli udělat vlastně přes příběhy, přes symboly, přes rituály. A tohle jsou právě oblasti, kde se toho spousta zajímavého v teologii stalo. Tak využít to, co se vlastně tady otevřelo jako nové možnosti a obrátit to směrem do antropologie. A udělat vlastně, mohli bychom říci, takovou novou filozoficko-teologickou propedeutiku, než se dostaneme k samotným teologickým otázkám. Jak je to se stvořením, kde jsou falešně postavené polarity, a jak je to s rodem, že jo, to je taková dynamická otázka v našem prostředí, v něčem zcela zbytečně, ale pak tam jsou ještě obtížnější otázky, na které těžko nacházíme odpovědi. Má člověk rod? Je to nezbytná součást toho, kým jsme? To je jedna strana. Může být robot člověkem? To je otázka, kterou už si v literární podobě kladl třeba Čapek.
Kde jsou hranice lidského života? Je možné být nečlověkem? Je každý člověk člověkem? A tyhle otázky se nám znovu vlastně z nejrůznějších stran vrací. Vrací se nám v některých politických projevech, když najednou někteří lidé a jejich životy mají menší hodnotu než hodnoty, než životy jiných lidí. Zatím samozřejmě stojí nějaké antropologické předpoklady. Někdy dokonce pokřesťanštěné, když někdy slyšíte ty řeči o křesťanských hodnotách, tak byste si řekli snad, že největšími křesťanskými hodnotami je například xenofobie, to je taková hezká hodnota, netolerance, to je další křesťanská hodnota. A tady vlastně se setkáme vlastně s pravým opakem toho, z čeho vychází evangelium a tradice, která je na tom evangeliu postavená. Jak tedy mluvit o člověku jako o někom, kým jsme? O na zcela nediskutovatelné hodnotě lidství každého člověka, ale zároveň jak mluvit o tom, že my do toho plného lidství všichni, každý z nás dorůstáme. A tady, když jsme se vrátili k některým církevním otcům, třeba k svatému Irenejovi, tak tam najednou najdeme mnohem víc vůně a mnohem víc dynamiky, než je obvyklé třeba v antropologiích 19. nebo počátku 20. století. Člověk je boží obraz a postupně se stává Bohu podobným, ale někdy je Bohu taky pořádně nepodobný. My tady nežijeme v situaci, že bychom očekávali plynulý pokrok, že čím dál budeme více lidmi, jenom tím, že žijeme v jiné době. To je absurdní představa, která skončila s minulým stoletím. Ale co tu představu může nahradit? A jaká další témata je třeba, abychom rozehráli? Co otevřít? Možnost člověka, stejně jako můžeme mluvit o možném Bohu, kdybychom si půjčili třeba Carneyho? Jak se vyrovnat jenom vlastně s takovými věcmi, které známe z těch uplynulých měsíců, že někdy bylo těžké mít druhé lidi rádi? Když se chovali třeba sobecky, nezodpovědně, když ohrožovali další lidi, když úplně překrucovali, co to znamená svoboda. Jak mít ty lidi rádi, abychom se sami nestali karikaturou lidství? Někoho, kdo vlastně pozitivního vztahu k těm ostatním není schopen. A tak jsme se znovu a znovu vraceli jako k dalším tématům, jako je téma svobody, téma vztahovosti, co to znamená, že vztah není jenom něco, co si sebou mohu vzít jako batoh a pak to mohu zase někde odložit, ale když to budu brát jako něco, co mě utváří od mého vlastního středu. Vztah k Bohu, vztah k lidem, vztah k zvířatům, k přírodě, k kamenům vlastně, ale realisticky postavený ne jako nějaká romantická fikce. A s tím vlastně jít dál, mluvit o duchovní dimenzi člověka, ale také o dualismu a o způsobech, jak dualismus překonat, ale jak mluvit o tom, že zároveň jsme tělem a jsme lidmi, kteří žijí v těle, žijí ve světě a dotýkají se nás politická témata, vstupujeme do nich, ať chceme nebo nechceme, kompetentně nebo nekompetentně. Ale zároveň jsme zváni k hlubokému duchovnímu životu v naší době. Jak se na to zaměřit vlastně a vzít v potaz tu antropologickou linii, kterou jsme se snažili sledovat? Jak rozlišovat mezi dobrem a zlem, mezi tím, co je dobré a lepší, mezi tím, co je špatné a horší úplně v konkrétních událostech? A jak tady zase využít ty různé tradice? My jsme byli tedy v rámci křesťanství v té knihy, které jdou daleko do minulosti, ale do dneška jsou užitečné a my je známe i z naší pastorační praxe. Takže to jsou vlastně některá témata, která tady najdete v té naší knize. To, co další věc, co nám přišlo důležité, aby když budeme mluvit o teologické antropologii, aby od začátku jsme našli ne nějaký jeden společný syntetizovaný hlas, ale abychom našli ten rozhovor uvnitř teologické komunity.
Nejenom rozhovor mezi katolíky, protestanty, husity, pravoslavnými lidmi z církve bratrské a z dalších přilehlých církví, ale třeba mezi biblisty, systematickými teology, etiky a ten rozhovor, který je někdy vlastně mnohem obtížnější než ten konfesní rozhovor. A abychom tady otevřeli to, co si myslíme, že by mělo patřit k studiu člověka dneska. Samozřejmě je to takový náš první výkop, je to první větší společná kniha a jsme si dobře vědomi toho, že tady některá témata nejsou a doufáme, že se objeví třeba někdy jindy. A nezabýváme se tady světovým křesťanstvím do značné míry. Nemáme tady africkou, asijskou, trochu tady máme latinsko-americkou perspektivu. A nezabýváme se do detailu vztahem mezi teologií a přírodními vědami, zejména biologií nebo medicínou. To už bylo vlastně v rámci téhle jedné brožurky nad naše možnosti. Ale to vlastně, po čem hodně toužím, je, že tohle třeba otevře nějakou debatu, do které pak vstoupí další se svými otázkami, náhledy a kompetencemi a budeme pokračovat vlastně v tom společném utváření nového tématu, které si přímo říká o to, aby bylo mezioborové nejenom v rámci teologie, ale i nad její rámec, aby bylo mezináboženské i nadnáboženské. Já se dívám na čas a říkám si, že tady by bylo možná dobré přestat. Takže vám děkuji za pozornost a ráda předám slovo. Já moc děkuji, milé kolegyni Ivaně. Když mluvila, tak jsem si uvědomil jednu věc, kterou jsem si předsevzal, že řeknu na začátku a neudělal jsem to. Když jsem hovořil o její akademické práci, tak jsem nezmínil, že Ivana je umělkyně, malířka. A kdo jste měl tu knihu v ruce, tak víte možná, že na obálce je obraz, jehož autorkou je Ivana Noble. Tak to je pozoruhodné, jak široký je vějíř jejich obdarování. Druhá věc, kterou jsem chtěl zmínit a která je technického rázu, je, že promluvy našich tří milých hostů, řečníků, jsou zaznamenávány na video a budou potom k dispozici dalšímu okruhu zájemců na webových stránkách. Ta diskuze, ke které se dostaneme potom, nahrávána nebude, jenom abyste věděli, že bude možné zcela otevřeně a upřímně vyjadřovat své názory. Bez rizika, že vás u toho někdo přistihne. A to je jenom k průběhu toho dnešního večera. A pak jsem ještě přece jenom měl zmínit to, co trošičku zaznělo v Ivanině promluvě. Tady mezi námi je několik spoluautorů, spoluautorek této knihy. Jsme velmi rádi. Vítejte, milí spoluautoři a spoluautorky a samozřejmě také v rámci té diskuze se dostane možnosti, abyste jako spolutvůrci této knihy něco k tomu pověděli. Takže to mělo zaznít na začátku. A teď už tedy předám slovo milému prezidentovi České křesťanské akademie Tomáši Hlíkovi. Děkuji pěkně iniciátorům a všem autorům tohoto cenného sborníku. Kdo je člověk? Já se pokusím tuhletu otázku a i ty články té knížky vložit do určitého širšího kontextu. A pak mám ještě jednu takovou speciální impuls k debatě. Ta otázka, kdo je člověk, vyvstává nově tváří tvář umělé inteligenci, genetickým manipulacím. Církev se zatím k tomu vyjadřuje tím, že vyzývá k opatrnosti, ale měla by také dát nějakou pozitivní perspektivu. V současné postmoderní filozofii dochází k takzvanému teologickému obratu, zejména ve francouzské a americké filozofii inspirované hermeneutikou a fenomenologií.
Já si myslím, že takový v uvozovkách teologický obrat, to nové chápání teologických témat v dialogu s jinými vědami a disciplínami, je třeba rozvinout i na půdě jiných společenských věd. Já jsem se v té mé poslední knižce pokusil o takovou socioteologii, takový, a domnívám se, že i na půdě psychologie, antropologie, prostě dalších disciplín, může být nově uchopeno to náboženské téma, a to také tou cestou fenomenologie a hermeneutiky. A že může z toho být velmi pozoruhodné přínosy pro současné chápání člověka a společnosti. A že ta teologická perspektiva tam skutečně půjde. Jakožto fenomenologie, to znamená, že ty metafyzické otázky existence boží a vlastnosti boží se dají do závorky a že se budeme dívat na to, jak to, co nazýváme Bůh, se jeví, se projevuje. Se projevuje v lidském životě, v lidské společnosti. Já jsem se tam snažil ukázat, jak se vlastně to možný projevuje v lidské víře, naději a lásce. Jakožto orientacích, lidských orientacích ve společnosti, jakožto ve cnostech, a cnost vždycky v sobě má, jak ten prvek milosti, ten transcendentální boží prvek, tak ten prvek lidské svobody. Bez svobody není ctnosti. A tak se domnívám, že v tomto smyslu by měla být také promýšlena antropologie a že je třeba, aby ta teologická antropologie se osvobodila od toho konceptu, jak ho známe především z toho tomismu a novotomismu, z toho konceptu statické, neměnné lidské přirozenosti. Ten sehrál určitou roli při obhajobě myšlenky lidských práv a tak dále, ale přece jenom ten koncept lidské přirozenosti není tak zdaleka neměnný, on je velice vázaný na určitou kulturně historickou epochu. A dneska je třeba se dívat na člověka jinak dynamičně, jako dynamickou síť vztahu. Já si myslím, že to je něco, co dneska prochází vlastně různými vědami, že i v kosmologii se díváme na vesmír jako tu dynamickou síť vzájemné komunikace. Že něco takového vidíme i při studiích mozku, že jde vlastně o síť komunikace těch jednotlivých prvků. Že něco takového je třeba vložit do sociologie, že společnost je síť vzájemné komunikace a spolupráce. A že díváme-li se na člověka, tak také člověk je utvářen především svými vztahy. Osoba je vztah. A má-li být člověk obrazem božím, což je ten základní teologický postulát, tak Bůh je také vztah a člověk jakožto obraz boží je vztah. Lidská osoba je vztah. A v tomto smyslu je asi třeba promýšlet i ty jednotlivé antropologická témata, jako je například sexualita člověka. Nejenom z hlediska lidské přirozenosti, ale z hlediska vztahu. To potom i ty morální výstupy z takového přemýšlení o sexualitě jsou hodně jiné, než ty, které stojí jenom na té neměnné přirozenosti. Tu otázku, kdo je člověk, si klademe v okamžiku velké změny kulturních paradigmat. Žijeme v době, kdy se ten veliký proces globalizace dostává do krize. A odpovědí je nový nárůst populismu, nacionalismu, xenofobie, fundamentalismu.
To všechno je, jaká, a samozřejmě vidíme tu druhou stránku globalizace, šíření chorob, společnost je propojená, je internetově propojená totálně, ale zároveň je hluboce rozdělená do všech možných bublin. A co v téhleté situaci má dělat křesťanské společenství a církev? Církev je také hluboce rozdělená. A to rozdělení zřejmě koresponduje s určitými psychologickými strukturami, s tomu, jak je člověk nastaven. Jestli je nastaven spíš tak, že mu záleží na bezpečí, kontinuitě, trvalosti, nebo jestli hledá nové cesty, směřuje k budoucnosti a tak dále. Teď ten systém církve se dostal také a prodělává hlubokou krizi. Jednak je to ta krize věrohodnosti. Mi se zdá, že to, co se událo okolo těch skandálů zneužívání sexuálního, psychologického, duchovního zneužívání, je vlastně jakási poslední fáze takového pádu té chrámové podoby církve. Ten chrám církve, ty pevné struktury, které se už tady třásly od osvícenství, tak myslím, že dostali poslední ránu. A že vlastně žijeme v podobné době, jako bylo po zhroucení a zničení jeruzalémského chrámu. Že dneska už nejde o to vytvářet nějaké nádvoří pohanů v tom chrámu církve, ale uvědomit si, že ten chrám je prostě rozbořený a na těch troskách toho chrámu, na těch troskách toho chrámového židovského náboženství vlastně vznikly dvě paralelní hermeneutiky této tradice, a to byl judaismus a to bylo křesťanství. Obě nějakým způsobem reinterpretovali tu tradici, když ona přišla o tu institucionální, o ten institucionální tvar chrámu. Já si myslím, že dneska jsme v podobné situaci, že musíme vylovit nějak to dědictví a reinterpretovat je a vložit je do té situace, kdy už nemáme oporu v těch institučních, ale i těch doktrinálních pevných strukturách. A že je třeba vytvořit model církve jako sítě dynamické komunikace. A že ten impuls papeže Františka k synodální reformě církve jde přesně tímhletím směrem. Vytvořit z té strnulé instituce, která ztrácí věrohodnost a ztrácí svoji sociokulturní biosféru, vytvořit z ní dynamickou síť vzájemné komunikace. A já si myslím, že ta výzva k té synodální reformě je vlastně strašně důležitá a že bychom na ní měli odpovědět. Já bych rád, abychom, až možná vyčerpáme tu základní část téhleté debaty, která se týká bezprostředně té knížky, tak bych byl rád, aby jsme aspoň na konci ještě věnovali trošku pozornost jedné věci. Já se domnívám, že teďka přišla i do té české církve výzva, abychom všichni nějakým způsobem se zapojili do té synodální cesty. Dostali jsme z biskupství takové dotazníky a já si myslím, že ty dotazníky se naprosto míjejí prostě s tím, oč vlastně v té synodální reformě jde a s tou realitou naší církve, že to jsou takové body pro nějakou vizitaci děkana ve farnosti, ale nikoliv prostě pro reformu křesťanství. A já si myslím, že nastal čas, abychom udělali takovou velkou arianci a spojili takové myšlenkové okruhy, jako je Česká křesťanská akademie, jako je akademická farnost, jako je česká sekce Evropské společnosti pro katolickou teologii. Tady radostně vítám novou předsedkyni této sekce, Zuzanu Svobodovou mezi námi. A jako jsou taková centra, jako je Kolínský klášter, Fortna a tak dále, to přece jsou určitá dominikánská osm a podobně, Reví Salve, že to všechno jsou určitá
určitá myšlenková centra a já myslím, že je třeba dát hlavy dohromady, ukázat, že jsou některé jiné body, o kterých bychom měli debatovat a na ně odpovědět a odevzdat ty impulzy. Dokonce kardinál Hollerich říká, není nutné všechno posílat jenom na ty biskupství, můžete se obrátit přímo do Říma. A takže tohle to myslím, že nastal čas a byl bych moc rád, abychom, když se takhle vidíme, a to je velmi vzácné, že se vidíme, abychom i na tohleto téma si trošku popovídali, jestli bychom měli dát tyhle ty instituce a skupiny a hlavy dohromady a poslat nějaký impuls, že německá církev jde svojí cestou, zajímavou cestou, že tady je z toho naprostý děs, ale já si myslím, že bychom měli na jedné straně ukázat, ano, oni odvážně kladou i ty otázky o radikálních změnách struktur a my to nemůžeme škrtnout, tyhle ty otázky, ale já si myslím, že trošku mě chybí v té německé cestě to, že tyhle ty změny struktur přece jenom předpokládají určitou změnu teologie a spirituality. A že tomu bychom se právě měli věnovat. Že jestliže dneska vidíme takovou krizi důvěry v rozum a v elity odborníků, že to, co vidíme třeba proti očkovacím hnutí a tak dále, tak to je jeden aspekt. Takové té nedůvěry k rozumu, nedůvěry k vědě, nedůvěry k racionalitě, nedůvěry k nějakým autoritám a tak dále. Trošku to souvisí taky s tím, že přece i ta antropologie nám ukazuje, že ten rozum a ta racionalita není tím tak dominantním faktorem lidského života, jak jsme se domnívali, že daleko větší roli hraje emocionalita. A hraje to i v náboženství a proto taky možná ten posun od doktrín ke spiritualitě. A já si myslím, že je velice nebezpečné, jestliže necháváme tenhle ten posun k té spiritualitě jenom tak splanit v nějaké podobě touhy po ezoterice a tak dále. Jo? Že ta křesťanská spiritualita by skutečně měla odpovědět na tuhle tu žízeň po tom, že náboženství není jenom záležitost doktriny, není jenom racionalitu, že samozřejmě musíme také zdůraznit, že ta racionalitu nelze škrtnout, ale že je skutečně doprovodit ještě nějakou hlubinou dimenzí a to je prostě ta spiritualita, že je třeba i tomu se věnovat a i ten synodální proces taky vyžaduje nějaké nové promýšlení spirituality a ta spirituální dimenze, že je podstatnou dimenzí lidského života a že i ta teologická antropologie by se tomu měla velice věnovat, jaké je to místo spirituality v našich společnostech a také, jestli to, co by se událo během té synodální reformy v církvi, jestli může nějakým způsobem vyzařovat do společnosti jako takové. Že naposled asi při reformaci ta demokratizace církve přispěla k demokratizaci společnosti jako takové. Možná, že ten ekumenický charakter, to objevení nového rozměru katolicity, kterou si vyžaduje zřejmě ta synodální cesta, by měla vést k nějakému novému typu vztahu mezi kulturami, tak, jak to papež nastiňuje v tom Fratelli Tutti, to všeobecné bratrství. Jo? K tomu přece jenom jde také ta synodální cesta, že bychom měli uvažovat, co pro to udělat v rámci církví, aby zde bylo něco, co vyzařuje i mimo jejich hranice. To si myslím, že je téma, o kterém by bylo dobré také mluvit a jsem strašně rád, že se tady takhle vidíme. Děkuji. Jako znamení, ale o reálném symbolu. To znamená, když budu mluvit o člověku jako o symbolu, tak člověk je někdo, kdo je mystérium, kdo něco vyjevuje a zároveň něco nevyjevuje, něco prostě
dává tušit nebo něco skrývá. Tak jako budeme mluvit o Bohu jako apofaticky a katafaticky, o Bohu můžeme mluvit jako o tom, o kterém mluvit můžeme a zároveň nemůžeme, kterého můžeme poznávat a zároveň ho poznávat nemůžeme. A tady ta konjunkce těch protikladů vlastně ta nás vede k nějakému pojetí pravdy o celé té věci. Tak já bych z tohoto pohledu vám chtěl nabídnout dvě takové úvahy svoje. A sice bude to takové trošku biblické, vlastně to zadání, které jsem dostal od Ivany, je, jak dnes mluvit smysluplně člověku teologicky, jo? Smysluplně o člověku teologicky, protože hledáme samozřejmě, jak lidem kolem nás zprostředkovat to, co jsme mohli poznat. Tak já zkusím nabídnout dva takové obrazy. Já jsem se narodil v 10 hodin dopoledne. To svítilo zcela jistě slunce. Pokud bych se narodil v 10 večer, tak by zcela jistě svítilo nad Amerikou, ale prostě by svítilo. A pokud jsme dneska snídali nebo jedli prostě chleba nebo rohlík, tak jsme ten chleba vznikl z mouky, která vznikla z obilných zrn a ta obilná zrna vyrostla ze svitu slunce. A díky tomu slunci my nešílíme tmou a my nemrzneme mrazem, takže my žijeme z milostí slunce. Jo? A to mě přijde úplně úžasné, to uvědomit si, že můj život je dar z milosti slunce. No a Ježíš to trošku posune, když řekne, můj otec je jako to slunce. A mně prostě přijde, že třeba ten symbol slunce je jeden geniální obraz toho, jak, myslím si, Kateřina vychápala to svoje pojednání o symbolu. A mně přijde, že ho chápají to i bibličtí autoři, když třeba říkají o Bohu, halíš se světlem jako pláštěm. Jo? To znamená, že ten svět Boha vyjevuje a zároveň ho skrývá, ale zároveň k němu odkazuje. A jakákoliv lidská naše skutečnost, tak my ve všem toto můžeme vnímat. A podle mě se tady nabízí velká šance, jak prostě lidem zprostředkovat tu plnost života, ve které žijeme, a prostě jako neideologicky. A vlastně, jako, vlastně přijatelně tak, jakože to podle mě řekněme, lidské srdce zahřeje, jo? Tak když budeme umět, myslím si, takto mluvit o realitě, můžeme bych to rozvádět do dalších prostě detailů o přírodě a tak dále, jo? Jako příroda, jako projev toho, co je vlastně za ní, co ona vyjevuje a zároveň skrývá. No a další věc, na které se můžeme s lidmi o člověku bavit, tak je situace, která je nám všem lidem společná, ať jsme takzvaně věřící nebo takzvaně nevěřící, a to je smrt. Jo? A ta biblická metafora v tom biblickém mytu o tom, kdo je člověk, mi se hrozně líbí, Genesis 2.7, i Hospodin Bůh uhnětl člověka prach země, vdechl jeho chřípí dech života, člověk se stal živou duší. Tak já chápu tady tento verš jako takovou, je to mytologický verš, mytologická výpověď o tom, kdo je člověk a Bůh. A já to chápu, že vlastně člověk je prach oživený Božím dechem, přičemž to prach a Boží dech chápu jako dva principy. Jo? Princip toho, co je v nás to pomíjivé, to je to, v co se rozpadáme, a zároveň to, co je v nás to věčné, to Boží, to, co je vlastně jaksi symbolizováno tím pojmem Boží dech. Jo? A teďka mně přijde, že Ježíš o těchto dvou principech mluví, když mluví v tom podobenství o boháči a stodolách, kdy se mu hodně urodilo, že jo, tak on říká, no tak co budu dělat, no tak prostě zbořím stodoly, postavím větší stodoly.
A víme, jak to dopadlo. Blázne, ještě dnes se tě, ještě dnes prostě budeš vydávat počet ze svých dnů, prostě ještě dnes zemřeš. No a mně přijde, že vlastně jako my můžeme nakládat ze smrti, a Ježíš tím ilustruje to svoje, nemůžete složit Bohu i mamonu prostě, jo. A to jsou stejné dva principy, které se týkají naší smrti, protože my pokud před smrtí budeme se snažit zavírat oči a budeme vlastně umocňovat to pomíve, to znamená, to jsou ty stodoly, nebo to jsou ta konta, nebo to je vlastně to, když čím víc mám, čím víc jsem jakoby zajištěný, tak tím jsem jakoby iluzorně uchráněn před smrtí. A když budeme naopak ke smrti přistoupíme tím, že se odevzdáme tomu nepomíjivému principu, tomu božímu, tomu věčnému prostě, to je prostě jiný způsob existence. A vlastně, když o tom teďko takto mluvím, tak to vypadá hrozně teoreticky, ale vypadá to teoreticky jen do té doby, než vlastně někdo blízky nám umře. Tak to najednou vlastně každý člověk řeší a to je bez ohledu na to, jestli je ten člověk věřící nebo nevěřící. A myslím si, že tady máme další takovou šanci, jak zprostředkovat to, co my křesťané můžeme poznávat o tom, kdo je člověk a na základě úplně konkrétní lidské zkušenosti. Tak tyto dvě myšlenky a zároveň s takovou s poděkováním všem zde přítomným autorům za tu knihu, která je opravdu krásná.